U rozhovoru po vítězném zápase tu ze Sinners máme Šoka, tak nevím, jestli se ptáte, jestli vám spadl kámen ze srdce, ale jak to vnímáš? Máte svou výhru, prohru, jaká je minimálně u tebe nálada aktuálně? Nálada, jako u mě v pohodě, já myslím, že u všech je v pohodě, jakože po té první mapě, nebo po tom Enchantu jsme jako ani nebyli nějak zklamaní nebo něco, nebo jako řekli jsme si, byla to první hra, byl to Enchant, začali jsme za Tčka, což bylo docela unlucky. Podle mě i ten výběr mapy možná nebyl úplně optimální, protože ten Enchant je takovej city-sided hodně, takže tam prohraješ dvakrát pistolky, jak sám stalo, a jako je hotovo víceméně. Ale jsem rád, že jsme se vlastně jako dobře odrazili zpátky. Teďka ta hra byla super a doufám, že v tom budeme pokračovat takhle. Měli jste třeba nějaký proslov, nebo šli jste prostě do kolečka, bavili jste se o tom, že nesmíte prohrát, nebo jak jste to pojali potom, jak jste prohráli tu pauzu vlastně před tím druhým zápasem? Tak vlastně po zápase jsme si dali jen takový talk, rychlej. Jako řekli jsme si, víceméně jsme si řekli, že to nebylo ani tak špatný, že nehráli jsme nějak jako hrozně a že jako prostě po mě pokračovat, jako nebylo tam žádný zklamání od někoho nebo tak. Protože jsme si věřili, že další hru to prostě bude lepší na těch jiných mapách a šli jsme do toho s tím. Překvapila tě něčím Kryptova, nebo to bylo jenom o tom, že vám se tak nedařilo? To ne, jako myslím si, že oni hráli dobře, já si myslím, že jako nás překvapovali hodně třeba na Bčku nebo tak a hodně i cinkali, takže asi v tom a asi tak. No. Myslíš, že mají na to třeba porazit Enterprise? Já si myslím, že jo, tohle mečer je takový dost vyrovnaný podle mě, až některý týmy teda, ale jinak tady jako víceméně může vyhrát plně kdokoliv. Myslíš, že ta BO3 bude jako hodně rozdílná u těchto týmů, co třeba nemusí mít tak hluboký ten playbook, nehrají spolu tak dlouho a podobně? Já si myslím, že jo, tak ta BO1 je vlastně jako vždycky výhodnější pro nějaký underdog tým nebo tak. A ta BO3 prostě víc jako líp ukáže, jako kde je lepší, kde má víc nahraný mapy, takže rozhodně jako určitě. Co ten zápas se Sampi Team Sport? 2x16-5 vypadá to tak jednoznačně. Bylo to tak i z vašeho pohledu opravdu, že jste si dělali, co chcete, nemuseli jste nic vymýšlet a vlastně, nechci říct, že nebyl odpor, ale že jste měli všechno pod kontrolou. Asi bych řekl, že jo. My jsme se snažili hodně jako zjednodušit naši hru, nemoc jako overthinkovat nebo vymýšlet různý jako insane straty nebo tak, prostě jsme to zjednodušili a víceméně jsme furt jako nějak tak věděli, co jako děláme, co dělají oni. Pravděpodobně, takže jako asi jo, myslím si, že jsme to měli docela dost pod kontrolou. Jsi rád, že si vlastně tímhle už v pátek zahrajete před diváky a vlastně teoreticky tam můžete mít o zápas navíc, než se trošku možná očekávalo? Jo, asi těším a doufám, že tady bude plný a já se před diváky, mě to vždycky baví před diváky, takže doufám, že tady bude hodně lidí a užijem si to všichni. Nerad přeskakuju, ale přece jenom už víte teďka, že když postoupíte z druhého místa, tak potkáte Dynamo Eklot. Ty jste dlouho nikde nepotkali vlastně jenom v základních částích online turnajů. Jak vidíš tenhle meča? Přece jenom, když jsem dělal nějaké online rozhovory s Beastíkem a podobně, jak mi říkal, že vám sedí jejich playstyle více než třeba Enterprise, tak jak to vidíš ty? Tak v tohle asi ohledně toho playstylu to vidím stejně. Já si myslím, že jen proti Eklot, tak jsme víc takový jako takový pohodlnější, to je víme většinou, jako co se děje. A já se na ně věřím, podle mě všichni se na ně věříme. My jsme s nima jednou prohráli, tuším, nebo nějak tak, jednou vyhráli, nebo dvakrát vyhráli.